Já zdravím diváky na trubkách. Vy, co jste tady živě na streamu, tak máte posledních pár chvil, abyste mohli ještě prosázet nějaký tatranky. Je zvláštní, že pokud jde o sázky, tak Underdog je Virtus Pro a přitom ty dva týmy mají v dosavadním vývoji těch základních skupin stejný skóre a vlastně spolu hrajou o to, kdo se posune na druhý a kdo na třetí místo. Pokud to neskončí remízou 1-1, kdyby zůstali tak, jak jsou, na sdíleným druhým a třetím. A jak víme, z moudra minimálně jako některých textů písniček, lepší je být druhý než třetí. Samozřejmě nepopírám, že nejlepší je být první, ale jako nemůžete mít vždycky všechno. A ten puk má hrozně divný bříško. Jako je takovej, jako, no, kdyby puk byl mý dítě, tak bych ho možná nabít k adopci. No, protože by byl moc pěkný do naší rodiny. Právě. Já jsem zrovna říct, že bys musel mít fakt hezkou holku, to je, aby se to já jenom vzdychám, povídej, já jenom vzdychám. Já cítím, že potřebuješ něčím nastartovat. Proto tě nastartuju, že kdyby se stalo, že po skončení téhle BO2 tam bude Liquidi proti Secretum, tak si dáme 4 hry dneska a nejenom 2. Já myslím, že jsme se shodli na tom, že si dáme jenom 2. No, je tam ještě reálně v té druhé sérii zápasů, je pak ještě druhý zajímavý LGD proti TNC. Z pohledu jako výkonnosti těch týmů, jenom nevím, jestli bude zajímavý divácky dost, aby nás to motivovalo strávit u toho sobotní večer, ale nelamme hůl před, nevím, nestavíme kalhoty před brodem, to je asi reálný pořekadlo, který se používá. Chceš něco k pikům a k banům? Ale já můžu říct, že zajímavý je, že nejpikovanější hrdina je Shaker. Zůstal jako nepovšimnutý a nejkontestovanější hrdina v té zatím skupinové části TIK Nyx Assassin byl jako piknutý a prošel jako dvěma sadama banů. To znamená, že vypadá to, že Newbie a Virtus Pro chtějí sázet na neotřelý sestavy, respektive složení těch týmů a zároveň se nebojí takových těch tradičních držáků. Což je kdo? No, což je třeba Nyx, který má 73% win rate. To je můj horší průměr. Který paradoxně je jednu z každých... Z každých tří her byl piknutý jenom jednu a dvakrát zabanovaný. Jinak v podstatě... Z hlediska síly těch týmů, nebo očekávaný síly těch týmů na TIKO, je zajímavý, že Newbie, co hráli od prosince, asi 3-4 turnaje, tak vyhráli. Paradoxně jenom jedno byla liga, ve kterým se potkali s těma nejsilnějšíma, aspoň asijskýma celkama. Ale byla to liga, takže se to hrálo dlouho a úplně to možná... Řekl bych, že aktuálně jsou za LGD a LGD Forever Young, takže LFY, pokud bychom to chtěli zkrátit, tak uvidíme, jestli třeba, jestli rádi zvopákli vítězství na TI. Tak bych, že z roku 2015, ale nebudu se pouštět do takhle odvážných konstrukcí. Jo, už zase tam je ten Weaver. Jako, pravda je, že včera s Weaverem IG ubránili a vyhráli proti Mega Creepům ve 120 minutové hře. Pojďme si říct, že doufejme, že nás to dneska jako nepotká. Já popravdě, když jsem se díval před zápasem na to, jak zatím procházeli ty týmy, tak jsem chtěl mít nějakou knowledge bombu, jakože třeba Virtus Pro vyhráli všechny zápasy mezi 20. a 40. minutou, nebo respektive když vyhráli, tak to bylo takhle. Paradoxně oba ty týmy vyhráli nějaký 20-minutový zápasy a oba hráli 50-60-minutový hry, ve kterých se jim podařilo vyhrát, to znamená, že jsou hodně flexibilní a tím pádem to může dopadnout tak jako tak. Já bych rád věřil tomu, že Virtus.pro budou agresivní, to znamená, že
uvidíme nějakou akční laning a early fázi, early game fázi. Bojím se trochu, že newbí jsou zkušení a opatrní, takže viděli jsme v hrách proti OG, kdy jsme čekali, že OG budou ty zabijáci, že kolikrát newbí je přehráli, ale to by na tom bylo, že málo kdy to bylo v těch prvních 20 minutách nudný. Dost často měli tendenci v kolem té 30. minuty spadnout do takového toho farmícího módu. Vyhráváme, tak nafarmíme, aby jsme vyhrávali víc, prohráváme, tak nafarmíme, aby jsme mohli líp bránit. Tak uvidíme. A takhle, jestli uvidíme 120 minutovou hru, tak dopředu říkám, že budeme streamovat jenom jednu BO2. Že na ten brod serem? Jako, můžeš třeba stáhnout kalhoty před brodem, pak se podívat na mapu a zjistit, že je kousek od tebe most. A projít tam jako správný exhibicionista. Co? Jo. Já jsem... OK, to si nechám na konec streamu. Já jsem dneska, nevím proč, něco jsem ladil na trubkách a tam jsem našel záznamy, který jsem měl z panelu TIK, ale i ty, který nebyly pak nikde jako zveřejněný. A pustil jsem si to a kromě těch legendárních, tak jsem tam našel pár dobrých hlášek, který by šlo jako refreshnout, protože se nikdo nepamatuje. Takže máš materiál už na příští týden, jo? Je to tak. A byl tam, součást toho byla soutěž Poznejte Varloka. Který nevypadá jako Varlok, takže... Já už vím, jak byl Varlok. Je... No? Chaos Knight nebezpečný. Chaos Knight mi připomnělo, že... Nevím, jestli DC nebo Winx Gaming byli jediný, kteří to pikli. Dvakrát a dvakrát s tím vyhráli. Jednou proti Secretům, ale... Dneska už je ta meta trochu jiná. Každopádně Ramzes má epický štítek. Jo. Jako Chaos Knight je bojovej, no, ale dost často, když to není úplnej snowball, tak taky potřebuje nějaký ty itemky. Zas, jako s tou vyspou, OK, pořád věřím tomu, že by mohli být Virtus Pro hodně akční. Já mi se Virtus Pro líbí, jako spíš, newbie mi přijde, že jako homosexuální pick, tyjo. Jo, tady... Dva invizáci, tyjo, Meduza, jako jedin, co je tam akční, takový ten puk, no, ale... Neopárek, který si chtěl pojistit vítězství, tak mi tady vyspoval, že mám vypnout sásky, což jsem si samozřejmě nevšiml, ale nevadí. Aspoň měli všichni stejnou šanci, protože viděli ten pik. Všichni stejnou šanci vysrat? Je to tak. Takže, počkej, teď jak to uděláme? Já nakliknu... Já... Ne, tady proti nějaký typ. Disruptora. Hej. Jo, dobrý, já bych nastavit freaka. Tak, a predikce. Longest kill streak. Jako... Věříme Ramzesovi. First triple kill, no tak... Je asi tak spolu spojený, no. A jestli to bude mít Broke Pavouk. First stuff destruction. Dead stuff. Jo, 5. až 8. minuta, můžou být ambiciozní odhad, ale... Hej, tyjo, Tenhle Disruptor, ten je hodně hluboko v týlu nepřítele. Jo, ano. Dělá, že není. Ale bude čekat asi na to na kurýra, co? Jako vypadá to tak, no. Longest kill streak, tyjo. Z nějakého důvodu jsem měl pocit, že Kaka bude poslední, kdo v týhle hře skapá. Já jsem dal SCCC. No. Chceš představit linky? Ne. Já je neznám. Nechceš, ale musíš, ale oni zatím tam nestojí. Každopádně asi tušíme, že Betrider bude solo na lehký. Už jde kurý, takže uvidíme, jestli se Disruptorovi podaří jeho super triček. Respektive Betrider bude solo na lehký Radiantu. Kdybych to měl upřesnit. No, teďka Paša. Vybíhá, jo, on to stáh. Ta práce, Disruptor to zvládnul. Vyplatilo se to. Jako takže popravdě...
No to je jedno, nebudem tady bešovat kamarády. Já bych... No, počkej, ještě možná na Medu, ne, tak na Medu teďkon se to vypadá, že bude DKčko proti Meduze a zatím je tam disruptor, který Meduze dost nakládá. Jako bude to, budou to midový dvojlinky. Jo, přichází tam i ten Nyx Assassin. Aspoň sebral tomu Disruptorovi nějakou manu, takže se to nějaký takový vyrovnanější, ku podivu. A Disruptor dává hodně tyho, tím podělaným Thunderstrikem. Jako... Nahoře máme Chaos Knighta s Io proti Pukovi. Teď ho tam dokonce i rozjížděj. Puk musí teda si odskočit, což zvládne a přežívá. Dává si i hned salvu. No a dole máme Betridera proti Vivrovi a Vizážovi. Teď můžeš mluvit. Zatím mě to naplní optimismem, protože hrdinové VP vypadají, že jsou schopní se brát. Jak jsi říkal u toho Disruptora, já popravdě, a nebudu to vydávat za svou knowledge, ale Pípa náš třetí panelista, loni zhruba v období TI, možná chvíli po, tak ten jeho na jedničce Nuke byl jeden z nejsilnějších jako z damage outputu, který si supportem můžeš mít. Interesantní. No a ta Meduza, jo, jsem to chtěl říct, že ona tam potřebuje, nebo třeba toho Nyxe, aby jí pomáhal, protože když je rangeák, tak zatím no one se tam má jako král, hele, Puk. Puk nemá teď, Puk nemůže. Oho, tohle schováníčko. Bylo slibový. No, zatím se evidentně daří lépe týmu Virtus Pro, alespoň na Lazity. To DKčko se na to má hezky, máš pravdu, že ten Disruptor tam udělal dost, protože na začátku nedal moc šanci a teďkon už tam nemá moc HPče, hlavně nemá ani žádný HPčka, takže si tam... A on jde znova pro Kurýra solo. Jo. Ve smoku. Nebo jde pro Kurýra nebo na gang, ale řekl bych, že spíš pro Kurýra. Teďka každopádně ví, že... A tak on tu Meduzu vlastně vidí přes tu vardu. No jasně, on to... Jako klasicky nám utek Frostbat, ale ten nebyl důležitý, protože nám jde o toho kurýra. Frostbat pad na runě kam asi paša. Ej, a oni... Ej, oni ho zahlídli? Nebo... No vrát... Zvedali, jo, oni ho upgradeli. Ej, kámo, a on má malej damage? Tak tím ho nejvíc podělali, tím upgradem. Tak solo. No, kdyby tam nebyl aspoň ty creepové, jak jsem mohl počkat na hořátom klifu a dorazit to cestou zpátky, no to je škoda, že... To teďka kipy, jak mu familiárně říkám. Kipy na půdce, tam provětral ty svítivý kouly se srdíčkama. Co jí provětral? Trošku faldy. No, Meduza se srovnala, to je asi důležitý. SCCC nebude úplně, nebude online úplně rychle a bylo by pro ní hodně smutný, kdyby to nějak dramaticky prohrál na tom midu. No. Trošku mě mrzí, hele teďka Kaka. No, hey. Vyspa má problémy. Tak pokud bychom to počítali na skóre, tak Brouk versus Koule, Brouk 2-0. Nevím, tak rozumím. Jenom, že ji vystrašil a ještě ji vzal runu, to podle mě byla demonstrace síly. Zcela jasná a evident. Jo. Jako popravdě, může se to vyvinout jakkoliv, ale... Myslím si, že Virtus Pro by měl být v téhle hře tým, který bude chtít vyhrát spíš dřív než později. Nebo minimálně aspoň jako v té střední fázi. Myslím si, že jak nám timer dingne na 50, tak to začne být smutná hra. Myslíš? Myslím. Soudím tak, dle složení těch hrdinů v těch týmech. Kdybys to chtěl nějak objasnit, ten můj myšlenkový pochod. Protože... Já jsem pochopil, že nemyslí, že newbie od 50. minuty prostě cvakne něco v hlavě a začnou hrát jak bozy, ale... Nevím, jestli tvoje úvaha, že ten pick je až takovýhle late.
a o tolik výhodnější přemýšlím, jestli to bude. To vypadá, že na medu by se mělo něco strhnout, jsou tam 4 hrdinové to meduzu, i hned je tam vrácení, chycení, skůnek, je tam všecko, sice asi se snaží pomoct, ale pomáhá to ve skutečnosti. Ten štítek sice vykryl hodně tý damage, bohužel to nestočí. Beaver tam aspoň sežral tu vyspu, blbý je, že tam chcípne ještě ten Nyx Assassin a uskutečně umírá, takže tam teda letěl jeden průzkumný kurýr, který to si. A ještě Beaver si vezme Disruptora, pravděpodobně. Asi si ho vezme, no, domů. Disruptor nemá manu, nemá port. Ale to bude první triple kill. Ale jako trénuje na kosmonauta. Pěkně to tam obtočil. Teď se mi zdá, že tady slyším zvuky, který nevydáváš ty. Jestli to bylo takový to omaga. Hej, nahoře, Disruptor umírá velice rychle. Ještě se tam rozkočil ten chaos, bych chtěl dát aspoň toho Nyxosina, ale jo, tohle to by mohl dát, má tam i toho Betridera, takže tenhle ten kill by měl být securenutý. Stalo se, jak jsem říkal, dobrý. To v pořádku. No, kluci se trošku rozběhli najednou. Tak je to živější, jenom když se vrátíme naší diskuzi před bojem a jako nemyslím si, že s tím pikem můžu vyhrát až po 50. minutě, jenom jsem chtěl říct, že po 50. minutě si myslím, že už bude složitý vyhrát s tím pikem Virtus Pro proti tady tomu, co má newbie. Tě nevím, tě mají tam dva tlustý hrdiny a víš co, DKčko i CKčko, když se dobře nafarmějí, tak to vydrží mraky. Samozřejmě Meduza a Weaver jsou taky nepřímý, ale mají tam k tomu pořád tu vyspu, která ještě udělá hrozně moc. Mají tam toho Betrayda přes který je skvěl iniciovat. A mají tam Disruptora, kterým můžou třeba chytit právě toho blbýho Weavera, aby nemohl zmizet, aby nemohl použít účko. Jako mají to tam hodně, no, ale těch reálných damage dealerů zůstane tam na to kůň a drak sami. A nevím, jestli tyhle dvě zvířata jsou tak mocný, že přeperou to kolik, tak jako jako když vezmu, tak Pukas jedinej nebude dávat fyzickou damage v 60. minutě. OK, ten Nyx asi taky jako to nepojede na, úplně na core od začátku, takže tomu to bude trvat dalších 30 minut po tý 60. ale jako ta vyspa to pak neustřílí, kámo. I když to bude Mikuširu vyspa, tak se obávám, že jak ta hra bude postupovat, tak každopádně zase to, co newbie předváděli už proti OG, a to můžeme říct, že zejména kvůli tomu, že jsme viděli v poslední dobu 4 zápasy, kde se tyhle týmy poprali, tak zase potvrdili to, že Fairly Game dokážou držet krok, respektive i mírně výst na killy. Na netword je to v principu vyrovnané. Teď asi jo. Ramzes to tam pokoušel, stojí tam za ním ten Disruptor, ale stojí dost daleko. Kaka má 4, taky už. Jo, ten má 9, ten Dragonite. Je zhruba, jo, je celý level před tou Nagou. To je trochu nemilé pro paní. A tak ta Naga, jo, že kdo chodí s Nagou, ona se za chvilku spraví. Na to DKčko, mně přijde, že pomalej, nebo mně přijde, že většinou to DKčko farmí hrozně pomalu, nevím proč. Oproti tý Naze. Rozhodně. Tak jako on, jiný new, kterým to může vypláchnout, je ten. No, nahoře rozjeli Chaos Knighta, chudá Chaos Knight dostal i účko od toho Puka, Weaver ho tam nastřeluje. Ještě jeden Silence, přichází tam ale DKčko, bude tam nějaká menší pomsta, Disruptor bohužel nemá 6, že ta ohrádka zde úplně nevyužije, ale mohli by zkusit ještě toho Weavera. Ne, on se schová a druhej odpoj. Ne, on ho vrátil, nice, takže Puk zůstává. Aspoň teda si vezme vyspo, aby z toho nebyl úplně smutný. A je z toho radši pauza pro Zicher. Misklik, jo, jasně, to známe. Kvídle no. Zbožňuje. To mě zajímalo, čem to máš, že misklikne pauzu.
mám jako pocit, že to byl trošku jako minor. Hot hidden. Ještě navíc to... Toto psal Kapi, ne? A Kapi byl mrtvej, takže... Nebo, a nebo to dělá jak my. Dostal se s tím až na ty a když je do tvýho, tak pomačká všechno. To už ty klávesnice mází dlaní, to jo. Jak Rachmaninov se rozběhne prstama po té klávesnici a prostě jeden z těch tlačítek může udělat něco dobrýho. Jo. Kluci se sem tam jdou a pak je to vždycky jaký vlažnější farmí, okousávají věžičky. No ale to chvilku vypadalo, že Betrider by chtěl zkusit nějakou iniciaci, ale dostal akorát polízenici Manaburnem a... to vlastně skončilo, tohle velká akce. Nahoře, rozjeli toho CKčku, je tam další defensivní portík, zase by chtěli otočit tu akci, Vyspa se i hned snaží trošku pohýlovat to Chaos Knighta. Weaver je tam schovaný pod věží, on ale vyběhne v tom Šukuči, takže není se moc čeho bát a kluci asi nemají ho aktuálně zabít. Není s účkem nabitým a s pokem za zádama, to není úplně nejsnažší cíl, ten Weaver. A oni ho možná ještě budou chtít zkusit? Ne. No furt nahoře lítají familiéři, takže... Ne, už je stahuje. Dlouho si tam nepolítali. Už je Fate stahuje, takže... Nemá v ně Fate. No. To. To by je samozřejmě, že drak potřebuje třeba na ty enchanty dračí formu, když to tam Meduza se vystačí se Snakem a... Nekonečně moc šípama, no. A teď... Toho si dám za Vardy, jo, takže... Přes tuhle Vardu má docela vizi, aby mohl vracet. Rozjíždět nějaký hrdiny, no a... Virtus Pro jdou a Virtus Pro začnou... Objevili, že akorát je blbý, že to? Nahoře jim ta jednička už spadla. Teďka... Mugi skipím. Jsou schopný jako dát si tu T2 a... Tohle jako teda no one. Popnul formu. Na to, aby aspoň tu T1 vzal, ale... Řekl bych, že tam by Virtus Pro tak jako se běhli, koukali tam, hlídali DKčko, až to pušne a pak se teďka zase vrace. Já jsem doufal, že aspoň zkusili teda buď pušovat nebo nahoře nachytat ty dva mamláky, co tam pušujou. Nakonec konec nechytali... tam je nachytaný Disruptora, ten umírá v mžíku oka. Vrknutím oka, ne v mžíku oka. Ale když někdo má mžitky. Dobře, tohle necháme na nějakou hospodu, že to budeme muset... Jako mžík oka bylo v pořádku. To ti schvaluju, tohle spojí. Je Ramses. Chaos přichází nahoru, myslíš, že bude chtít někoho rozjet? To jenže to je blbý, jo, protože... Vývra... zatím asi na to ještě nemá. Aby ho tak rychle usekal, když mu dá stun, aby mu vůbec dal stun. Do šipučky. Jo, hej, je jo. Tam zase další rozjezd. Tři jsou na něj, by tam port do toho Betridera, on zkusí rozjet naopak iniciaci na Assassina Vyspa. I hned healuje. Nyx umírá velice rychle, už tam celý zbytek týmu Virtus Pro, kromě teda někoho, Disruptora. Portí, takže ty navštív odportí, takže nic z toho nebude, ale škoda. Oni, já jsem myslel, že CKčko bude smazaný hned a dost mě příjemně překvapilo, že opak byl pravdu a že vlastně ten Nyx Assassin byl, kdo hned umřel a dost rychle na můj vkus. On už má armletu, má styku, kterou lidé podle nabití předpokládám, že ani nepoužil nakonec. A potom v té poslední fázi už dostal call, že běží Vyspa. A Betrider se musí stáhnout, aby nedostal účko. Ne, moc si ho to akorát skočil, že dostane teďkon trošku potoč od toho Nyx Assassina, ale hlavně oni jsou u té šrajiny a tam se nechtějí rvát. Betrider je dole, ať se tam potkají teda oba dva týmy. Medusa už ale nemá to účko, nemá ani moc many a... no dobře, beru zpět, tý many má dost, takže chvilku to ještě potrvá, než ji ukoušou, ale to už přichází Disruptor, ten musí utíct, má na sobě ale toho Brouka, takže umírá, ten se z toho nedostane. Medusa tak, s tím, že snaží se aspoň ulovit tu Vyspu, to se jí podaří, takže to zvládla, Vizáž umírá, DKčko, to je na tom taky bídně, musí někam vody, takže CKčko tam zůstává samotný v podstatě a snaží se nějakým způsobem pokryt Dragonite na svém odletu na základnu, podařilo se. On se teda schovává za stromem, jako kdyby čekal, že ho když tak přeběhnou.
Ne, a jak tam začali vymírat ty supporti, tak jsem začal mít o Virtus Pro trošku strach. Nakonec díky tomu, že uchránili ty dvě korka, tak když na tom prodělali zhruba 300, tak se nestalo nic tragického, ale... jako... Dúza vydržela víc, než by si přáli. Tak tam byla škoda toho rozjezdu u týče, nevíš co, to je to poslední místo, kde se chceš hrvát. A ještě Betrider měl tu smůlu, že tam skočil zrovna ve chvíli, když skončil tůčko, takže i dostal ten stun a to je... Jako to jo. A rozjel tam výkon celosnej toho Puka, ten naštěstí odletěl a odskočil. Na Meduza objevila Disruptora. Přichází tam i ten Nyx Assassin, který má invis, uvidíme, asi tuhle věž určitě nezachrání a uvidíme, jestli tam bude nějaká counter-invis. Zdá se, že ne. Je tam ale smoke, hned od Virtus Pro, ty se přesouvají dolů, pingají teda na Bounty runu, najdou tam Arcane runu. Ta se hodí, teďkonc Nyx asi neobjevil, nemají dusty, takže si to na ní nezjistí. Bo oni to spíš neskusí na něj. Já by tady měli sentinu končící. No to jo, ale oni by museli dojít pod ní a on tam nedošel. A hlavně jakhle nikdo rychle nepřemýšlel, aby si řekl, to je pro minutu, abych toho invizáka objevil. Nebo aspoň já ne. Jo, Chaos Knight jede diffus, tak jsem si říkal na tu dúzu je to hodně nepříjemný, zvlášť když má ty iluze chaos a se všema může přiskočit, protože jsme hru Phantom Lancer, kde hodně tlustý dúze. Já to hráli taky nějakej, to bylo za tým Empire, někdo byl jolo s tím, měl nafarmenou drovku a dúzu a ukázalo se, že když chodí po jednom, tak Phantom Lancer je dost OP proti takovým hrdinům. Takže to se mi líbí, že svorně to zařadil do repertoáru. Situačně. Tenhle drak vypadá, kdyby byl nakreslený na nějakým plátně. No. Takže místo toho, aby působil jako mocně, tak... Když přijde, jak kdyby tam pod tím byla schovaná třeba vlaštovka a měla na sobě jenom velkou masku. Ale Reynok? Ten Reynok je asi hezčí v té mapě, kde je to pod vodou. To vypadá jako víc přirozeně. Myslíš, DJ? A je taková mapa, já jsem na to koukal, já jsem si toho původně nevšiml, ale... Ty newbies si dali smoke, budou zkusit tam procházet, najdou toho Betridera, uvidíme, jak se z toho kdo dostane. No, Betrider se z toho rozhodně dostane, vyhodili na něj všechno, co mohli, takže Betrider byl instantně smazaný. Byla to drahá runa, no. Tak dalo by se říct. Ještě mohl nestít, no, to by bylo ještě horší. Jako jo, no. Já to takhle vždycky interpretuju, když se mi to stane, ale... Dalo by se i říct, že kdyby tam vůbec nejel. Hej, ale teď no one bude mít možná problém. On má sice armletu a účko, no ale on nemá manu už. No, a je to velký problém, ale přichází kámoši. No. Vyspa teda umře i hned, instantně. A Chaos Knight na tom není pomoc, líp on umírá, taky sice zachránil DKčko, ale za jakou cenu, za supporta Korko. A vůbec Dragonite vypadá, že tohle se ho ještě úplně neznají. Naštěstí je ten Disruptor, on má ohrádku, on má účko. Mohl by je tam chytit možná pod tou věží, zase Betrider ještě umírá. Co se to děje, teďkon Disruptor umře taky, ne, on nevyhodí ani tu ohrádku, ani tu účko. Tak tohle to byl mega výser, 4 hrdinové za jednoho Dragonite. Jenom bych chtěl poupravit, že je to midař, takže to není úplný support, ale pořád jo, to nebyl dobrý trade. No, 2000 v networku, to nám asi trochu promluvilo do grafu ve 20. minutě a je to za posledních 8 minut 4000 swing. Swing ve prospěch newbie a to si můžeme říct, že na XP nějakých 5000 to úplně jako Virtus Pro nechtěj. Hej, a on má ten Weaver už má difuzál. Takže a dokonce Lencu. Takže to není žádný pussy Weaver s Linkenou zatím. Ale no, je to... koukneš na skore, když dojde, že to není žádný pussy Weaver. Je to bojovník, no. Je to bojovník a klasicky se
Mugi, tyjo, no, kolika hráč jsme... Tu meduzu tady hned vydává účko, blbý je, že stojí pod tím, pod tou pokličkou od Disruptora. Nikdo se nenechal zaseknout, teda dobře, Chaos Knight dostal od těch blbejch vizážov otroků. Stůnek, meduza padá na zem, blbý je, že i Weaver umře, tady jeho kombičko, sice se zkusil, ne, on to přežije, to není možný. Dobrý, hezký účko ho zachránil, takže zachránil svůj streak, ještě tam přichází Puk, dobrý účko, chytil jak CKčko, tak Disruptora, kluci musí vymyslet, co s tím udělají, Weaver tam mezi nima probíhá, rozjíždí jako první tu vyspu, dostává ale i hned stůna i v ohrádce, bude muset něco vymyslet, bude mít i hned zase účko. To je nějaký divný, ale dobře, pokračujeme dál. Dragonite je ten, co teď konc umírá, takže ta minulá záchrana přichází nakonec vníveč. Ještě tam je Disruptor, myslím si, že ten bude mít velký problém, jestli se z toho dostal. Sice jde k té šrajně, ale... Rampage. Ještě ji popnul pro jistotu. No, tak tohle je jako na kol, to si pojďme říct. Já nevím, jestli ten Weaver tam zachránil nějak, protože já jsem měl pocit, že použil Time Leaps, anebo jsem se ho spletl s tím blbým Nyx Assassinem. Ale v jednu chvíli jsem měl pocit, že tam dost bídně umírá. A pak najednou byl zase plnej. A on to mohl použít, ono to má 50 sekund cooldown, takže ta akce trvala docela dlouho. No, a já ti budu věřit. Myslím, že když to viděl po druhý, ale já popravdě nevím, já jsem koukal na toho Chaos Knighta na klifu a důzu. A když jsem se to snažil pokrývat kamerou, tak popravdě jsem si nebyl úplně jistý, kde ten Weaver je. No. Kdyby si jako ještě třešničku na dortu vzali Roche, takže teď jsou na tom zase ještě o něco líp. Aegis má teda Medusa, což mě nějak zvlášť nepřekvapuje, ten Weaver má těch escape dost, teď jsme ostatně viděli, že moc není úplně snadný ho zabít. Jo, a Virtus Pro začíná mít problémy, no. Jo. A to není 50. minuta. Teď jsi byl hodně diplomatický. Jo. Myslíš, že to je mnohem horší, než to vypadá? Jako 13.03 Weaver, 22. minuta. Popravdě teda chci říct, že mám pocit, že ve všech hrách, co jsme koukali, tak zatím Mugi nikde se mu to nepodařilo takhle jako narolovat. Vždycky byl takovej ten farmící týpek, co pomáhá, ale mám pocit, že aktivnější býval. Ježíš. A mě ono rázem FCC přeskočilo to DKčko v tom netvortu. To je pro ně příjemná zpráva. A staví si Blacking Bar. Takže to je dokonce ještě rozumný carry a zodpovědný. Takže... To není Láďa carry? Ne. Který ti vždycky vysvětlí, že ať ta situace je jakkoliv zoufalá, tak prostě ten Blacking Bar... Sice to se může zdát, že pomůže, ale jednak, že ho těma spolama tolik neohrožujou a zároveň, že to nedává damage, takže je to diskutabilní item. Go hard or go home. Jasný pravidlo. No, zase menší intermezo mezi nějakou bitvou. Zdá se, že v této hře to je pravidlo. Puk má díku a to, Midasku. Tam smoke, oni by mohli, ne, oni se všichni ta Duza má Aghanim. To už má dlouho, ale další veškeré role. Oni by mohli najít, koho by mohli najít, Disruptora by možná mohli najít. To by chtěli najít, ale... Oni vědí, že oni nemají, jak ho vytáhnout z té báze. Leda, že by počkali, až z ní sám vyběhne. Ej, solo tuší. Tak jako ono, je pravda, že když vidí ty typky, co bouchají do té dvojkové věžky, tak cítí, že asi za ní stojí Nyx a šmejdí. Na to nemusíš být úplný genius, jakoby. Upor no. Dolů, podařilo se mu zachytit Dragonite, který tam pušoval tu midovou té dvojku, ale Vyspa ho zachrání, blbý je, že Vyspa se vrátí, uvidíme jestli s někým. Ne, půjde sama asi, takže ta tam čeká na portál smrti, uvidíme jak s nima vysere, co udělá za velký vykle, aby se vrátil doma a přežil. Nic. Jako, to rozpadlý srdíčko bych řekl, že ilustrovalo, že skončila jedna láska. Jedna letní láska byla ukončena. Myslím si, že kaká, že tohle může považovat za rozchod od kaky, který to tam projel. S tunem tu chvíli, kdy se ta vyspa vrátila. Takže jí nedal šanci udělat jakýkoliv trik.
Aha, no. Newbie to i hned vrací, té dvojku na midu si nenechají líbit jen tak, takže i hned berou jejich té dvojku na midu. Ale jako víme, že ještě může být složitý high ground, i když nemají to úplně blbý. Poprvé místo toho Nyxe, kdyby měli ještě drovku v tom line-upu, tak by dávali mega damage, ale ten Nyx zrovna s tím Carapacem, stunem a Bandetou nakonec odvádí tolik práce, že pořád je víc valuable a popravdě si nepamatuju, jestli na Ludrovka nebyla zabanovaná, to si zase můžem říct. Co bych tip i že byla. Hej a dole, dole. Dole skenou jak můžou, ale nemůžou Petra za boha najít. Líbí se mi, že Dragonite dokázal se rychle přeskočit toho Weavera. Dobře, teď zrovna něco jsem to řekl, tak Weaver přeskočil Dragonite. A on jen se dostane ke creepům, tak ho zase přeskočí. Jako takhle, pozitivní je, že s ním drží ten krok. Hmm. Otázka je, jestli to bude stačit, ok, tak Dragonite má taky backabo. No, tak jako je ta chvíle, kdyby asi mělo být nejsilnější, protože fyzická damage poroste, to znamená, že jestli by to někde mělo mít impact, že tam může lítat jak pán a rozdat nějakou damage, tak je to teď. Jak je na tom pan Chaos Knight? No, na ně koukám a připravuje si mantu, no. Manta... Jich 1100 do manty. No, vyspa bude mít asi problémy. Ne, nebude mít problém. Myslel jsem, že ani neběhne. Duza už má Linkenu, takže... Zatím... To vypadá, že dole by chtěli chytit toho Dragonite'a. Nyx utíká, co mu nožičky stačí. Blbý je, že mu končí Vendetta pomalu. Že by mě měl někdy zaparkovat za stromkem a počkat si, než se mu nabije. Tak si tohle, no jak... Vývoj networku v grafech... Vývoj hlavně rozjíždí Betrider, Betrider se i hned forcnou tou šoupačkou, zkusí odportit. Naštěstí Vývoj ještě nemá až tak velký damage, aby ho hned zabil. Možná by měl nějaký dobrý kryty a hezky to krytlo, tak by se zadařilo, ale... Ale před krytama postaví ještě dozovátor, aby tím posílil damage, který budou dávat ostatní. To je hodně sympatický. Je to kolegiální týpek. Že se svým skórem myslí i na ostatní. A Evan na ně myslí tak, aby mu pomohl ho nahitovat a pak ho stejně lázitne. Tím krytem, který pojede jako další. No. Nechci bejčka rohlít. Ale jsou teď Virtus Pro v takový frapantní situaci. Jakože popíjí frapečko a jsou dost v pohodě? Je, on už... Ten Weaver už má ten dezolátor, takže... Uvidíme, co si naklikne dál, zatím to nechává. Zatím to Mugi nechává otevřený. Teprve konzultuje s kapitánem, co by si měl postavit. Tak má 300 goldů, no je pravda, že... To bych řekl, že teda znamená, že není úplně... Jo, buyback má Dooza, Puk, Betrider is Raptor. Dobře, kluci. Budem předpokládat, že v této fázi hry to ještě není potřeba, ale... Kolikrát se ukáže, že v situaci, kdy to vypadalo, že to nebude potřeba, to nakonec, že to přece jenom potřeba bylo. A je 30. minuta. Ten Chaos už má tu mantu, takže tam bude už mraky rytířů v nějakém fightu, takže já budu ještě o něco víc matenější, než jsem obvykle. Ale zase to bude libová party. Jo, Dragonite cítí, že tahle hra by se mohla protáhnout, takže vzal na 2120 goldů za minutu. Jako, ze strategického pohledu je to hodně sympatický, z našeho pohledu to značí to, jak jsem mluvil o těch dlouhých hrách. A tak víš co, on asi chápe, že těch 300 HPček už ho nevytrhne. Je to ten jeden hit, co přežije navíc, za který může pak giga kryptnout. No, víš co, a použít armletu. Ale přepadení z boku, i když tam je Nyx a jsou ve smoku. A víš, že tam je nahoře a oni najdou toho Chaos Knighta, kámo. Blbě, že oni tam sekli s těma iluskama, ale ne, ta vyspa se podařila zachytit, takže vyspa... Hej, on...
Oj, škoda. Já jsem už jí fanděl. Kdyby měl Eul, kdyby měl Eul, jeden blbej Eul. A Forsu od kámoše a bylo to. No, já už jsem myslel, že by mohl se jí otočit ten Tether. To tak jo. Vzhledem tomu, že jsme na ní koukali, když jela s Chaos Knightem, tak když ono to má 12 vteřin nebo kolik? 12, no. 12 vteřin. Jsou situace, kdy 12 vteřin je celá věčnost. A jsou situace, kdy 12 vteřin není úplně dobrý výkon. Já jsem to tady odsaky vysvětloval, že to byla celá věčnost. No to mi chtěl nějak věřit. Dole puk, bude otázka, jestli to bude objeven, není objeven. Já ty creepy vypadaly, že ho viděli, mám pocit, že tak trochu zahli. Já myslím, že byl vidět. Hej, Paša... Paša vůbec nemaximalizuje XP pro sebe, tam budou 4 creepy zdroj free exp zadarmo. A ono nechá dojít tomu pukovi, který sfoukne silencem, koukej. No, orbem. Tak teď přemýšlím, jestli náhodou Paša neprodal ten zápas. Snad asi ne. Jako chápu, že asi ne, pro ně nejsou tak důležitý ty XP jako ty creepy, který letěl zabít do toho lesa. Že by pro ně nějaká iniciace na Puka. No ne. Ne Puk cítil, že tam něco smrdí, ale Roshan. Roshan je a Roshan padá. Se budou newbie, takže zase bude výhoda. Nebo zase, oni ta výhoda je na jejich straně celou dobu. Budou už byli se Sejrem, kdo jsi za Sejra? Weaver? Weaver. Weaver má v kapsičce. Weaver je teďkonc šťastný a happy. To je to samý, takže jsem vlastně používám silným, abych to mohl víc stříkat. Já teď vezme double damage někdo. No, bude mít ten Nyx, a ne, jestli ho, no, zkusí zužitkovat. No, ale ne nějak zvlášť asi, no. Já se nedivím, tyjo, to DKčko není snadný cíl, sice má double damage, ale ono 85x2 je furt jenom 170 a Thirst má, on si bude nalhávat. Když DKčko má sám. Tam mě je to blízko šrajně a sice není to daleko od taky tvý šrajny, ale forsnou takovýhle zběsilej boj. Newbie k tomu nic nemotivuje, je v klidu. Odpušujou linky a nějakou půjdu zkusit s tím Aegisem asi pošramotit i na highgroundu. Jako popravdě, že bychom viděli nějakých moc extra iniciací s tím Betriderem. Vůbec, žádnou jsme tím neviděli. Jednou to zkusil a nechal se dát učkou od Meduzy. A to zkusit ještě tak jako hodně bolzy, že tam byl úplně sám. Bohužel. No tak on to asi chtěl zkusit, aby to neviděl jeho teammate, kdyby mu to nevyšlo, tak... ten puk je nepříjemný. Já mají docela dost linken, newbie. No jo, jo. Přichází Disruptor do pekla, protože tam oni byli dva. A zrovna dva siláci. Puk s tím Weaverem a Weaver. Weaver už má i Agany. No. Tak to je Tak... Kdybych jako mohl soudit, tak si myslím, že Mugi už... Mugi asi jede, to je jasný, Mugi jede ten quest na nula smrtí. Který zjevně neplnil v těch hrách, na který jsme koukali v posledních dvou týdnech my. To znamená, že tam to nevypadalo, že jede tenhle quest. Na to, že budeme mít první pokus o high ground, oni mají jak ten Aegis, tak ten Seer, oni si to můžou dovolit, hlavně s tou Medúzou, to je velice příjemný, tím jak má ten mana shield, tak tam může stát a docela vydrží. Navíc teďkonc, když už má ten Weaver Aegis, tak on může stát za ní a kdykoliv jí vrátit v čase, může na ní použít ten Time Leaves, že až cokoliv vysede, tak on to může celý zachránit a spasit. Už je tam rozjezd. Asi hned vychází z té báze, CKčko se musí rozkočit. Učko od Medúzy, Betrider se snaží dostat zpátky, protože neměl šanci použít svoje učko a koukni se, to CKčko dostává hroznou nálož. Umírá, Dragon je to není o moc líp. Má sice zaplý Blacking Bar, ale on se nikam nedostane. To je
To je velká bída. Dragonite se nám vykoupil, přichází tam, ale... Já nevím, jestli má moc šanci jako se někam ještě dostat, jo. Koukni se, další stunek. I hned Weaver přichází. Ne, Weaver na to kašle, on jde prostě do těch Raxů. On si ho dá potom, nemá kam spěchat. Puk, Silence. Hned Dragonite sice dostal ještě tu Forsu, ale je to k ničemu. Tohle je GG. Je to GG. Ej, já jenom... Nevím, jestli to byl Snake od Meduzy, ale... Na začátku tady toho boje, nebo ne na začátku, chvíli po začátku ten Chaos Knight se rozskočil. Na chvíli se tam byly iluze a ty iluze okamžitě zmizely. Já se někdo zabil. Jako nevím, jestli to byl Snake kombinovaný s Pukovým Silencem, ale prostě něco jim dost výrazně ublížilo a to byla ta chvíle, kdy Chaos Knight zjistil, že nejperspektivnější, co může v téhle hře udělat, je jít do té další. No, 17.05, Weaver. Ach jo, já jsem Mugiho podcenil. Já ne, já jsem dal, že bude mít první triple a že bude mít nejdelší streak. Ano, já jsem sadil na Virtus Pro a je to asi tak, jak když sadíš na tvý ruský teammate na publiku. Pokud tě pořádně nevyhypuješ, tak hraju tušku. No nic, takže dáme pauzičku, já si budu dělat kafe. Jdem stavit za jak dlouho? Hele, 10 minut. Okay. 10 minut until the second game.